prostě cestování je samozřejmě droga, to je jasný tedy, ale ona to v podstatě i droga je v tom slova smyslu, že všude taky zkouším druhy vín, jaký se tam prostě v těch jednotlivých zemích prodávají a jsou preferovány. V zásadě člověk cestuje, když má tu možnost, ale zamiluje si nebo oblíbí si určitý místa či určitý země. A pro mě je to samozřejmě na prvním místě Řecko a Turecko, ale kdybych měl takový ty země, které mě inspirovaly často, tak je to taky Norsko a Holandsko, ku podivu. Zatímco anglosaské země mě nechávají naprosto neoslovenýho. Norsko mě inspiruje takovou zvláštní atmosférou, melancholická atmosféra u těch úzkých fjordů s těmi jednotlivými barevnými baráčkami, což aby to znělo hezky česky. Takže ty baráčky jsou rozesetý všude, v těch fjordech jsou různý teda ryby a ku podivu tu a onde se objeví i tuleni a dokonce a v lesích jsem viděl soba, což mi žena závidí, protože jsme jeli a já ho viděla a ona ne. Takže mě to pak chvíli nevěřila, že tam určitě žádný sob nebyl. Ale já už jsem skoro jako ty Poláci, kteří říkali tomu dědečkovi, když říkal, že viděl Lenina, a on říkal, nemohl to být jelen, když se ptal se ten žurnalista. A on říká, Lenin nebo jelen, co na tom záleží. Já teda miluju Turecko a Řecko z mnoha důvodů. Tedy jsou tedy od vlastně turecké kaligrafie, která je vlastně, to musím říct, že Turci říkají, no jo, ono to taky prochází vlastně z arabštiny a teprve Kemal Atatürk zavedl latinku povinně do škol, ale že vlastně tam se jakoby kulminuje něco, co prostě každého musí inspirovat. A já vždycky říkám, Turci jsou takový vlastně nejslovanštější národ, odsunutý trošku dál, ale to říkám protože ty rysy jejich povahy jsou nám Čechům tedy strašně blízko. A mají smysl pro humor, jsou vstřícní a přátelští a chodí do baru, takových těch snack barů, teda ne do noblesní barů, oblečený stejně jako u nás, to znamená v montérkách od vápna a prostě s přílbou na hlavě takovou, což není v žádný jiný zemi na světě, než u nás v Česku a v Turecku.